Ahoj lidi, tady Loučín a tohle je podcastový kanál a jsem tady s Rikolou. Dobrý podvečer, Rikoláci. A jelikož jste noví všichni, tak vám řeknu zhruba, o čem ty podcasty budou. Většinou to bude takový kamarádský pokec spíš, přes třeba nějaké otázky, co se děje ve světě, nebo něco takového. Doufám, že si budete užívat tady ten kanál a nezapomeňte dát odběr a like. Takže začneme. Já bych si chtěl zeptat, jaký je podle tebe momentálně největší problém, co se děje ve světě? Tak asi nevím, asi začíná ta třetí světová, nevím, jestli to jako mám říkat třetí světová, ale like, Putine, ne, tak se nemůžeš jako, stáhni se. Ano, přesně tak. Takže jako zhruba sleduješ dění ve světě, jo? Nebo třeba zprávy nebo nějaký sociální sítě, kde se třeba dozvídáš nějaký novinky. Celkem jo, ale... Já se třeba koukám na žlutýho vykřičníka, to je jako ověření. Co ty na to třeba se koukáš, jestli jde o svět? Na ČT1 a na Novu. To jo. Ale tak já mám takovou otázku, co se děje už poslední hodně dlouho. Třeba co si myslíš o změně klimatu, jako prostě o tom, co si myslíš? Asi blbý, já nevím. A jak podle tebe můžou lidi pomoct planetě? Aby nekouřili. To si pomůžou v sobě, ale jako taky samozřejmě a hlavně emise, jo. Emise je strašný problém. Jo, nevím, o čem mluvíš, ale jo, asi jo. No, emise jako kouř, třeba auta prostě dělají emise, kouř je prostě emise. No, emise zůstanou. Jako jo, ale je to samozřejmě problém, prostě. Tak je to problém, no tak elektrárny jako na to, ale autička mi nechej. Vrum mi nechej. Samozřejmě. A máš třeba nějaký názor, co se teď děje třeba v politice, jako jak jsi říkala, tu válku o Ukrajině, ale to už je strašně dlouho. Ale třeba zaznamenala si ten takovej prostě beef mezi Trumpem a Zelenským, jak byli v Oval Office. Je tohle, no, tak Trump je taky, byl, tak jako, je to republikán, no, co chceš od něho? Tak ten debil prostě chce, aby Ukrajina měla s Ruskem mír a co dělá však ani Zelenský ho nenechá domluvit a hned, že udělejte si mír. Jako, není to moc dobrý. Za chvilku, jak oni říkají, roboty převládnou zem a my budeme v prdeli. Já si taky myslím. Kdo by to chtěl rozvíjet, když ví, že asi roboti budou chytřejší než my? No právě, to já se toho celkem jako bojím, ale teď třeba nějaký otázky. Takže FBI open up a tam se prostě ozve robotický hlas. No, tak teď u tohohle téma si klidně můžeme trošku zaseknout, jakoby. Teď jsou tady ty roboti. Jaký máš vlastně názor celkově na to, jakože lidi to podporujou a tak? Like, why do you think so? I don't, because to by jakože chtěl, prostě mají těch debilové, kteří to vysvětlili nebo vyrobili a nějací úplně hluponi to, jako nevím, vole, používají. S taky souhlasím, no. A umělá inteligence, jaký máš názor na umělou inteligenci? ChatGPT je taká stračka. Like, absolutely. Like, Typ si to využívají kvůli toho, že chcou prostě mít essay hotovou a vůbec nevidí do toho, co tam jako chtějí, nebo co tam spolu do těch robotů, že můžou zjistit jejich IP adresu a tohleto. Za chvilku to bude hold, za chvilku si uvědomí, že to je chyba. Takže bylo to umělá. A viděla jsem také video, o 100 let jako dopředu, robotická prostě invaze, jo? To je možný. A
pak ten jakože tam byl, nevím, porec. A ten robot, že ne, ho nezabíjejte, tam napsal, ještě jak psal a ptal se, tak vždycky napsal thank you, děkuju, ne. A on, že nezabíjejte ho. To jsem viděl, no. Tak jim nepište vůbec. To jsem viděl. No. No tak to ještě, ale taky bych chtěl se to nepoužívám. zeptat nějaké otázky třeba na tebe, takže co tě třeba momentálně baví nejvíce v volném čase? Volejbal, i když nemůžu, bo mám z rakoviny kotník. A kdybys mohla jet na libovolné místo na světě, kam bys teď třeba jela? Bylo by to jako třeba za nějakým tím volejbalem nebo třeba za krásou, prostě proč? Já bych jela zase do jižních Čech kvůli přírodě a co k tomu mám dodat prostě? Dobrá otázka. Jako máš třeba nějaký oblíbený seriál nebo film, nebo který bys třeba mohla doporučit posluchačům? To asi někdo nebude poslouchat, ale tak dobře. Ach jo. Watermelon flavored chewing gum. Taky takový názor Okay. mám. Třeba jaký používáš sociální sítě? Když jsme teda byli u těch robotů, tak třeba sociální sítě nějaký. Nejvíc Instagram a pak jede moje nejoblíbenější aplikace HI, což ti nedoporučuji vyhledávat. Teď se bojím. Se neboj. A máš třeba nějaký cíl nebo sen, co by si chtěla v životě dokázat? Já osobně teda jeden sen mám, je to mimochodem i s Honinem, a jestli chcete podcast s Honinem, tak napište do komentářů. No, otázka. Cíl, tak asi professional volleyballist or nevím, vole. Vysněnou motorku. To, jo. Já se teda těším, až bude prostě 15. A prostě až si udělám řidičák na motorku. Od 16. Na to se reálně těším, no. A jaký máš vlastně, když jsme tady byli u těch sociálních sítí, tak jaký máš na to názor, jako, že to ovlivňuje prostě děti dnešní a mladou společnost prostě? Like if you're saying like CBD toilet or like that, so to je moc blbý pro děti. Like, who even know that shit? Já si taky myslím, no, prostě teď vychovává děti internet a ne rodiče, no. To je zlý, no. Když oni neví, co je chodit ven? No ne, no. Jako tady ta generace, ještě generace Z, což jsme my, tak to ještě, jako jak šakš, ale tahle generace, tahle, jako alfa. 5, jo, 2.5. Jo, takhle, no. Tak to je to. Já nevím, jestli bys to měla. Teď je generace beta. Teď nevím. Ne. Alfa. Ne. Myslím, že to bude omega. Omega. Já mám taky pocit, že to je omega, no. Taky takový feeling. Oni budou beta. Co? 2.25 jsou beta. Tak to je krásný, no. Já jsem rád, že jsem se narodil do generace Z, to je ještě aspoň taková polonormální. Tak. Takže, hele, když jsme tady byli u té umělé inteligence, takže ty si myslíš, že to je teda spíš hrozba, než pomoc pro svět, jo? Jo, absolutely. Jo, tak já ti v tom nebudu nic říkat, prostě... Hele, takhle. Teď já jsem teda osobní milovník prostě aut na benzín a na naftu.
A teď se chci zeptat, jaký máš názor na elektrický auta? Za mě je to možná dobrý kvůli emisím, ale prostě je to, nemám je rád, prostě nepodporuju to. Who the fuck would have a Tesla or Cybertruck? Like, jakože Cybertruck není jako... On je taky dobrý, jo, ale Tesla... Ne, teď jsem tě asi nepochopil, Cybertruck je Tesla přece. Jo, ale lepší verze. Dobře, tak tady zkouruješ. No nic, a teď taková budoucí otázka do budoucnosti. Myslíš nebo věříš v to, že lidstvo se někdy přestěhuje třeba na jinou planetu, třeba na Mars, nebo něco takového prostě, nebo nějakou úplně jinou? Asi trošku. Je možný, no, že až naše dědnukové, prostě je to možný, že jo, ale no je to možný. Prostě. Jako, no, jako je, ale jako menší procento. Tak, co si, když jsme tady byli u toho vliv na svět, na děti, sociální sítě, tak co si myslíš třeba o moderních influencerech? A jejich vliv na svět, jako? Jestli to je třeba, Influenceři... jestli to je podle tebe třeba problém, nebo jako je to dobrý? Jakože, pokud jsi starší nějak od 15 let, chápu. Když jsi mladší, like, you know, 8 nebo 7, já nevím. Burka má na sobě tunu make-upu a vypadá jak vole děcko. Když je děcko, nechápu. No. Jako A za hlavně mě... nestáším se Sephora Kids. Nejhorší. Je to smutný, no. A... No. Taky si myslím ten samý názor jako ty. Ale, a když jsme teda u toho, tak jaká by byla... Kdyby jsi mohla vybrat prostě jednu věc, kterou by si změnila na celém světě. Tak, co by to bylo? Vapování. Já souhlasím, ale nevím, jestli by to byla ta jedna z věcí, podle mě jsou tady horší věci, jako třeba rakoviny, hladomor, nedostatek voda, přemnožování jako A však lidí. to je kvůli vapování reálně, však typci si kupují vapo za nevím kolik, nemají na žrádlo, pak mají rakovinu a nemůžou pít. Jo, No, jo, ale jo, no. Jako jo, ale no. za všechno můžu. Nevadí. Dobrý. No. A myslíš si teda, že se svět poslední roky spíš zlepšuje nebo zhoršuje? A proč? Zhoršuje. A dokážeš to nějak zdůvodnit? No. Dobře. A jaký vynález by podle tebe třeba mohl změnit svět k lepšímu, teda? Antivapování. Dobře. No. Dobře, tak teď jsi mě asi dostala. Když jsme byli u toho přestěhování lidí na Mars a tak sleduješ třeba něco, co se děje kolem vesmíru, třeba rakety od SpaceX, NASA nebo satelity, nebo lákal by tě třeba let do vesmíru, nebo... Nikdy. Já bych se třeba bál, že bych tam zdechnul, takže... To stává se. Jo, stává, to je úplně normální, no. Ale jakože Katy Perry a tohleto, jo. Who the fuck told you that would be amazing alive? Like, huh? Já souhlasím. Hele, Woman in space was like 100 years ago, so why are you making such a deal with it?
A ty jsi tam byla jenom po dobu 11 minut. Ale teď mě zajímá, prosím nevystavuj název té nemoci, nechci dostat strike. Ale co si myslíš o tom, jak svět ovlivnila pandemie C, O, V, I, D, pomlčka 19? A změnil by se podle tebe... Tohle ta svině. A změnil by se podle tebe třeba svět k lepšímu nebo k horšímu, kdyby nás nezasáhla ta pandemie? Kdyby to nebylo, tak to by bylo ještě lepší. To by dnes jako Skibidi Toilet, Skibidi Ris, Hele, takhle. Ohio. Prostě jak byla karanténa, tak tam se děly prostě věci, tam se děly tady ty strašné věci a myslím si, že to hodně zhoršilo svět a kdyby tady žádná karanténa nebyla, tak by bylo mnohem lepší teda. Ale zase No a právě, no. máme zkušenosti, že jo, a teď prostě víme, že žádná v úzovkách blbá nemoc, že by se s ní mělo prostě okamžitě jednat a že to není nic vtipného. Právě. Hele, když jsme tady, tak zase, když jsme tady, tak jaký máš názor třeba na rostoucí ceny potravin a energií? Jako vnímáš to? Asi jo, ne? Nebo to jako moc neřešíš? To je jako někdy úplně, ale když mi někdo, vole, zvýší, vole, počet na brumíka, tak ho přestřelím, like. Dobře. Tohle je brumík a víš, kolik stál? Kolik Hodně. stál? Až moc. Až moc, jo. I bet. Neymara na tebe. Hele. Jak vidíš třeba budoucnost školy? Myslíš, že třeba se bude učit víc online, nebo spíš zůstane při starém? Nebo třeba, že děti budou učit roboty? Jakože roboty budou učit děti. Když já odejdu z té školy, tak tam budou začínat být tablety, tlačítkové něco, všechno a já budu vodičem. A myslíš, že teda, že to bude třeba online, nebo ty roboti, nebo spíš to zůstane po staru? Já bych teda byl radši, kdyby děti učil člověk a ne robot, protože že k člověku má ten člověk k člověku má větší vztah než člověk k robotu, že jo? A věří víc člověku. Právě. A myslíš si třeba, že my mladí, jako kolem těch 20 až 15 let, tak máme třeba sílu na to změnit ten svět, nebo spíš je to na těch politických a dospělých? Absolutely nothing we can change about this world, protože ty si myslí to svoje, jsou někde nahoře, zalezli, jo, úplně. Zvyšují všechno, i když nevím proč. No, ono to má nějaký důvod, ale je to prostě zbytečný, je to prostě, docílili jsme si to sami, no. Stejně jak všichni chcípnem. Co, optimista. No, a jak by třeba pro tebe měl vypadat ideální svět, jak bys si to představovala? Třeba bez chudoby, nebo bez válek, nebo bez něčeho jiného? Počkej. No, takže jak by to podle tebe vypadal ten ideální svět? Bez rakoviny, bez ničeho, prostě. Krásný život, zelená tráva. Jasný, no. Hele, takhle. Ty bys mohla na jeden den řídit svět. Co by si změnila? Okamžitě. Ty asi víš the answer, nevíš jako? Já bych řekl to samé jako ty, jakoby. Tady v tomhle už jako souhlasím. Jako kouření, vapování, všechno prostě, alkohol ne, ten je celkem dobrý. Co? Hele, takhle, já bych udělal z tohodle místo prostě legálních drog, tak každá droga, až na kofein a na alkohol, aby byla prostě nelegální.
Žádný If you mapování, say so. žádný kouření. Prostě nic. Hele, sleduješ třeba nějaký teď moderní kauzy třeba na internetu nebo nějaký tři kauzy? Mě to absolutně nezajímá tohleto. Může. Jako třeba na YouTube, chápeš? No, to je jedno. Jak vnímáš ochranu zvířat a ohrožený druhy? Myslíš, že liso dělá dost pro záchranu přírody, nebo jako ještě by mohli přitvrdit? Měli by všechny žít, jo, ale aby vyvraždili nemám ráda pavouky, jo. Nemám prostě ani žádný tenhle prostě ten ohevný, ten co chodí po 4 ruku prostě. To celé nemám ráda, ale když ti přiletí vole sršen, tak to taky není dobré. Hele, já mám tohle pěkný názor. Nebo... Měli by odstranit vosy. A stršně. Sarančata. Teď mi připomněla Míšovy šílenosti. A hlavně tam nejsou žádný vosy. Ne, hele. Jaký máš názor na palmový olej takhle? Prostě, jaký na to máš názor? Slunečnicový a palmový olej, no tak jako co to s tím je? Nevím. Za mě, já bych udělal prostě kampaň, že stop palmovýmu oleji. Ty nevíš, co se děje jako s palmovým olejem, jak se jako získává. No s palem? Ano, ale aby ty palmy mohly růst, tak potřebují vykácet celý les. Ale vím, že ho vykácejí. Oni ho zapálejí. Takže umírají paviáni, tygři, já možná najdu i nějaký list, co umírá kvůli... Tak to ne, hej, tak to jdou, ať někam jdou prostě. Palmový olej, stop, palmový olej, Oravil kill you. No, prostě... Je to hodně, no. A taky prostě umírají tady ty nevinný zvířata. A ne oni prostě musí chránit, aby v těch nových plantáží palmového oleje, aby tam žádný zvířata nebyly. Takže oni to tam vyzabíjejí. Oni takhle zabíjejí kvůli tomu, že tam je prostě odměna, když přineseš prostě mrtvýho paviána, třeba tam je odměna. Jo, a oni prostě ty orangutani, paviáni, teď si nejsem jistý. No, prostě oni umírají strašně moc. A ne, že oni je tam zapalujou, aby chcípli. Ale oni, jak tam zasadějí ty plantáže, těch palem, který dělají ten olej, tak oni to potom nemůžou přesadit, protože ta hlína z těch palem je tak zničená, že už tam nic neporoste. Takže takhle se to prostě bude rozšiřovat, až pak nebude nikde prostě... To je blbý. No. Tady jsem možná našel nějakou stránku. Ne. Hele, zatím něco říkej třeba. Lidi, víte co? Nebuďte zlí. Kupte si méďo. Souhlasím. Tak. Hrajte sport, budete uvolnění. Jak já, když mám zrakvaný kotník. Přesně tak. Ještě něco říkej. Prosím. Pomůže to. Ještě něco klidně říkej. Terko. Tak tady někomu vypadla Wi-Fi. Nevadí. Saxofon. No, hele, tady máš. Takže orangutani, samozřejmě, tady lidi klidně se na to podívejte, ale nechci, aby vám jako bylo z toho nějak nepříjemně, je to fakt nechutný. Zatím ty plantáže jsou, teď myslím, že v Indonésii, v Africe, v Kolumbii zhruba, v Nigérii mám pocit i a v Thajsku.
No, To je blbý. to je hodně blbý. No, Lidi jsou zlí. sloni, jo, taky strašně moc slonů. Taky víš o pašeráků, který řešou sloní klej, aby měli slonovinu, nebo no. Halo? Jo. Jaký máš na ně názor, co bys jim udělala? Já bych je všechny ty lidi pozabíjela. A ty plantáže zneškodnila. Já bych to prostě... Ten palmový olej je prostě největší zlo. No, hlavně sloní... A to vdechla. Hlavně sloni a orangutani, jak jsem říkal, no. Prostě... Já to vdechla. Co? Já tu bublinu vdechla. Ty jsi blbá. No tady na internetu jsou prostě několik těch fotek, jak prostě jsou spálený ty orangutani, fakt je to pro slabý povahy hodně nepříjemný, no. Hlavně to je teda kvůli něm, jako, jak se tomu říká, jo, hlavně kvůli těm orangutanům se o tom tak strašně mluví, ale říkám tygři, teď myslím, že tygr thajský, nebo jak tak se jmenuje. A je to prostě zlo, no. Tady sloni. No. Je to prostě zlý. Proto bych tady to téma zrušil úplně. Jako ne téma, prostě palmový olej, prostě stop palmový olej, takhle. Takhle bych to řekl asi nejlíp. Prostě palmový olej je všude, jo. Fidorky, třeba jeho české máslo, rama, jo, Nutella, čokoláda většina. You're kidding. Je to skoro všude. To je na tom ten největší. Jako tohle nemá být žádný hejt, jo, ale kdyby prostě Babiš přišel a řekl kampaň na palmový olej. No. Stop palmový olej, anebo Tomio Okamura s tím jak tím Černochem, ne? No. Prostě stopit. Přesně tak. No, já bych taky to úplně skončil, no. Hele, jsou v Indonésii a Malajsii hlavně. A já ti řeknu všechny jako zhruba zvířata. Nejsou to samozřejmě všechny, ale jaký prostě umírají kvůli tomu. Hlavně teda ty orangutani, ale taky sloni sumaterský a bornický. Ale taky tygr sumaterský a medvěd malajský, nosorožec sumaterský. A taky mnoho druhů ptáků, opic a prostě hmyzu. Celé ekosystémy mizí prostě, no. Když se deštný prales promění na jednu obrovskou plantáž. No, hlavně ten... Ty mi ale přežiješ. Hlavně, Ty nejsi na plantážích. hlavně teda ten nosorožec sumaterský, ono je třeba jenom pár desítek, jo, a ty plantáže to tomu fakt nepomáhají. Mimochodem, takový fun fact, jo, palmový olej je skoro ve všem, jo. Fakt v sušenkách, čokoládách, margarínu, kosmetice, šamponech, jo, i v kosmetice a šamponech, to jsem taky chtěl říct, no. A lidi často neví ani, že jeho výroba ničí pralesy. Proto bych vám, divákům chtěl říct, prosím vás, nepodporujte palmový olej, jo. Jo, prostě ne. Je to prostě, podívejte se na internet, říkám, ale fakt je to nechutný, jo. Tohle je ohrožený druh. Chápete? No.
hlavně mě štvou ty tygři, protože tygři jsou moje oblíbený zvíře, takže já říkám, možná se jich překvapí, no, ale pak kvůli mě olej prostě mizí všechno. Zvířata, pralesy. I kočičky za to nemůžou. Přesně, Prostě. oni za to ty zvířata prostě nemůžou, no. Prostě ztrácejí A co domov ti liže? a eventuálně... Oni můžou utéct. No jo, Utéct? utéct moc jako nemůžou, oni prostě ten les zapálej a oni třeba se schovají někam, ale potom prostě se tam zaseknou nebo zaseknou, prostě zůstanou a zemře. Prostě, a kdyby utekli, tak stejně ztratí svůj domov a bez rodiny a bez domovu prostě. Takže až budete kupovat sušenky nebo čokoládu, mrkněte se prosím na složení, protože palmový olej tam dost často bývá. A většinou jsou i třeba na nějakých balíčkách, třeba kdyby tohle byl balíček, tak je tam napsáno Palm Oil Free, což je dobrý, že to tak aspoň označujou. To je dobrý, no. Tak, už se celkem jdeme do závěru. Takže, no, tak a to je pro dnešek vše. Díky moc, že jste poslouchali a doufám, že vás bavily naše otázky a povídání nejen o světě, ale taky o životě. A nezapomeňte, i malá změna může mít velký dopad. Ať už jde o to, co si kupujete, nebo jak přemýšlíte o světě kolem sebe. Mějte se skvěle a uslyšíme se zase příště. Čau. Čaute lidi.